V tomto a následujících videích odvodíme takzvanou Bellovu nerovnost, kterou musí splňovat takzvané teorie skrytých parametrů. Takže napíšeme teorie skrytých parametrů. V podstatě se jedná o velmi jaksi přirozenou, z klasického hlediska přirozenou teorii. Řekněme, že tady někde máme zdroj těch částic v experimentu, který by odpovídal tomu Einstein-Podolského Rosenově paradoxu. No a tady odsud vylítají takhle dvě částice a tady někde je měříme. Tady to jsou detektory. No tak je vcelku přirozené z klasického hlediska předpokládat, že když ta částice tady takhle někde letí, takže si sebou nese parametry, se kterými potom bude tady měřena. Takže nese parametry. My ty parametry neznáme, místo nich známe vlnovou funkci toho systému, nebo si myslíme, že všechno je obsaženo ve vlnové funkci. Ale ve skutečnosti přitom ten výsledek měření na detektoru nesou nějaké ty skryté parametry, které si ta částice nese už tady ze zdroje. Zhruba řečeno, takhle bychom měli tu teorii skrytých parametrů. A Bellova nerovnost je právě jakási nerovnost, kterou musí splňovat takováhle teorie a kterou kvantová mechanika tedy nesplňuje. To, o čem teďka mluvím, to jsou otázky teorie. To znamená, kvantová mechanika zcela určitě Bellovy nerovnosti nesplňuje. Otázka je pochopitelně potom experimentální, jestli příroda Bellovy nerovnosti splňuje nebo nesplňuje. A experimenty zdá se ukazují, že Bellova rovnost skutečně v přírodě splněna není. Takže proveďme si jakousi optickou formulaci experimentu, ze kterého odvodíme Bellovu nerovnost. Takže optická formulace EPR experimentu. Takže budeme se přitom snažit jaksi vycházet z něčeho nebo ze značení, z formalismu a z výsledků, které jsme již předem někde v kvantové mechanice měli. Takže uvažujeme proces, kdy vzniknou dva fotony o různých vlnových vektorech, o různých směrech ve výstupním stavu. Takže máme dva fotony a ten stav vlnovou funkci systému bychom tedy potom zapsali, abychom tedy připravili stav, který by se nám hodil pro takovouhle, pro demonstraci toho EPR paradoxu, tak řekněme, že budeme mít stav, kdy vytvoříme jeden foton se směrem polarizace X, a druhý foton, kreační operátory, druhý foton se směrem polarizace Y. A tady napíšeme zase první foton se směrem polarizace Y a druhý foton se směrem polarizace X. Přičemž první a druhý znamená tady tyhle ty dva K vektory. No, tady máme nějaké K1, K2, jeden míří tímto směrem, druhý míří tady druhým směrem. Tak, obě polarizace jsou zastoupeny se stejnou vahou. Máme polarizace X a ve směru X a Y a tady v tomto případě máme zastoupeny obě polarizace se stejnou vahou. Můžeme ukázat, když budeme hledat střední počet fotonů s polarizací 1, teda s polarizací X ve směru 1, dostaneme, tohle je tedy to, co hledáme, tady máme
ten operátor počtu fotonů s polarizací x ve směru 1 a dostaneme pochopitelně rozepsáním, tady máme stav, který tam na to posíláme, explicitně vypsán. Teď tohle to je krát, tedy tady bude A1x kříž A1x a tady budeme opakovat znovu ten stav, tenhle ten a vakuum. No a když si to všechno vyčítáme, dostaneme jednu polovinu. Obdobně pro N1, tady tohle to není samozřejmě žádný vektor, to je střední počet N1y a N2x i N2y. Dostaneme vždycky jednu polovinu. Můžeme také ověřit, že platí, že střední hodnota z A1x krační operátor A1y, to je jakási korelace těch polarizací, že je nula. Tak, tohle to v podstatě znamená, že v každém rameni toho experimentu, kdy pak máme tady, v každém rameni toho experimentu máme nepolarizované světlo. A teď do něj můžeme vložit nějaké polarizátory. Takže vložíme polarizátory. Tak, otočíme polarizaci světla v těch dvou ramenech. Takže teď máme zdroj. Tady je polarizátor nějaký, tady je taky nějaký polarizátor. Tenhle polarizátor otočí úhel o N. Teda bude vybírat, bude filtrovat, bude pootočen o úhel N1 a tenhle ten polarizátor bude otočen o úhel N2 a jinak nám tady samozřejmě pořád létají ty dva fotony v tom stavu, tak jak jsme si ho vymysleli. No a teď bychom tedy měli v těch ramenech mít polarizované světlo. Takže budeme mít polarizované světlo. V každém rameni a sice takové, které bude vytvořeno kreačním operátorem a teďka ve směru 1 nebo 2, takže si tady uděláme nějaké je a bude vypadat jako a je x kreační operátor cosinus teta je plus a je y kreační operátor sinus teta je. Tak. Teď se budeme ptát, jaký bude počet fotonů za polarizátory, počet fotonů, které namíříme tady nalevo nebo napravo za polarizátorem. Takže to je v našem značení nějaká veličina NJ střední a úhel teta je, závisí na úhlu teta je, takže tohle bude značení o střední počet fotonů zachycených tady na straně 1 nebo 2 podle toho, co je. A to je pochopitelně teda psí a tady střední počet fotonů odpovídající operátoru, kráčnímu operátoru a je psí. A dá se ověřit, že je to zase jedna polovina. To je něco, co je potřeba provést, ten výpočet je třeba provést například na cvičení. Tak a teď to začne být zajímavější a začne to vypadat podobně, nebo začneme tady používat najednou veličiny, které už známe. My tady tenhle ten experiment, tak jak je vidět, když si sem tady dokreslíme ty detektory, tak on má cosi společného s tím naším Brown-Twissovým interferometrem, jsou tu také dva detektory a my můžeme také
jak si měřit korelace mezi těma dvěma detektory. Takže my tady můžeme korelovat výsledky ze dvou detektorů. No a můžeme tedy měřit veličiny odpovídající nějakému nenormovanému GI, korelační funkci intenzit, které tentokrát závisí na polarizaci, na těch polarizacích 1 a 2, které jsme si tady zavedli, teta 1, teta 2. No a budeme tedy měřit veličinu psí a tady bude A1 kříž A2 kříž A2 A1 psí. Korelace dvou těchto vstupů za cvičení. Lze ukázat, že tohle to dává 1/2 sinus na druhou a rozdíl těch dvou tet. To je teď velmi důležitý mezivýsledek, nebo tohle bude veličina, ze které budeme konstruovat postupně naši cestu k Bellovým nerovnostem.